Tak. Jdem to konečně testnout, ty jo. Má ve Zdenku už nový recepty. Hele, měl by mít. Já už mám rank 25, takže bychom to možná mohli i zkusit. Myslím, že tohle se nechám. A zajímá mě, jak to půjde. Tak. Tak, proti Warriorovi by tohoto mě byl teda úplně nejhorší matchup, tyjo, tak schválně. Hele, a já se možná... Mám hodit tu webku na druhou stranu? Možná, že bych mohl, co? Mám jo, okej, dobře. Že bych jí takhle jako otočil, jo. Vydá transform a flipnul bych ji ještě. Takhle? Takhle je to lepší. Okej, super. Tak. Wow. Jakoby mně třeba přijde, že strašná spousta karet, který vycházejí, tak jsou jako fakt dobrý, jo. Třeba tenhle ten Angler mi teda přijde, že je úplně neuvěřitelný, jo. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Dej to zpátky, ty vole, tak se dohodněte. Takhle je zase vidět ta mana, že jo. OK, takže Oracle, teda Sír. Tohle je celá interesting, to je teďka. A jak to má 2-5, tak bych to asi neměl tradovat. Ale... Tohle je prostě hrozná otázka. A zkusme tohleto. Doprava nahoru, ty vole, jste se zbláznili. Zkoušej board? Tak tohle je board, který znáte, že jo? OK. Ne. Jo. Už jsem to mám zapomněl, ty jo. Čau, Icy. Tak, a teď bychom teda normálně hráli toho Scargilla. Nicméně tohle je teda úplně neuvěřitelný. Aha. No, tohle to je úplně jako absurdní, ty murloci. Jako mně přijde, že je tady fakticky strašná spousta jako prostoru pro ten balík. A tohle je teprve pátý kolo, jo. Tak schválně. Tak. Teďko to můžeme tak jednou teda dát bar lídra třeba, že jo. Jo, to je pás nejlíp teďko. Zatlačíme, on teďko to musí kompletně klidnout a jedem, no. Tady jako úplně nejhorší na tom je to, že on ten Angler vám dává takovou value, že to je fakt jako úplně nechutný, jak to funguje v tomhle tom. Máš na tvé drupa lagina, super, díky. Tak to tak otestujem. Jasně, to traduje. No a my taky pokračujeme, že jo. Ty král, to je balík tohleto jako. Jako přemýšlím, jak by to vypadalo proti Baku Warriorovi, protože ten by vám dal flary, že jo. Ale to by asi bylo celkem jakoby standard, no. Ah,
Troll versus Garrosh. Victory or death for Doomhammer. Necháme tohle. Není to ideální. Ale aspoň se podíváme, jak ten balík je schopný hrát ze špatnou rukou. Dorota, děkuji za byty. Tady se někdo tyho kupuje byty do soutěže. 150 tisíc tiketů jsem legy naházeli. 150 tisíc tiketů, ty krávo. Hlavně, že vám říkám, nechoďte all in, těch giveaway bude 5. OK, no. Tak samozřejmě, že hrajeme proti Variorovi. To je úplně nejhorší list, který jsme mohli potkat. Dorota, ty jsi král, ty vole. Děkuju. Děkuju. Tak já vám za ty byty řeknu vtip, jo. Přijde pár k doktorovi a řešej problémy s plodností, jo. A řeknu doktorovi. Pane doktore, my už se několik měsíců snažíme o dítě a vůbec nemáme tušení, co máme dělat. Zkusili jsme jinou stravu, cvičení a prostě jakoby pravidelný sex a tak dále. A prostě pořád nic a nic. A doktor se na něj podívá a řekne, chlape, vy jste fakt kreténi. To je celý vtip. Není zač. Musíte jako přiznat, že moje vtipy jsou fakt nejlepší, prostě, jako. Ještě bych vám řekl vtip o arachnofobech, ale věřím tomu, že už možná jste už ho někde slyšeli, takže necháme. Yeah, I will just play this one. This will be quick. And afterwards I'm ready. Jako Tidehunter je fakt problém, ta Tidecloud je fakt problém, no. Jakoby ze všech stran bych tak nějak řekl. Zludžine, děkuji za byty, ty vole, děkuji za 5 kilo. Díky. OK. A tohle teda v průměru samoní něco jako třeba 2-2, jo? Takže to je reálně 3-3 za jednu manu. Aha. Pará jsem dostal safem, ty jo. Jsme jedna off? 5-7? Jo. Ah!
Pěco, děkuji za 32 měsíců. Brasmi RNG, jak se daří? Hele, zatím se daří, děkuju. Zatím teda testujeme různý balíky a prostě jsou tady nějaký balíky, ze kterých jsem třeba ještě neprohrál, tak jsou tady prostě balíky, které jsou teda fakt jako těžký i na posahání.